Chtěl jsem s tebou mluvit, aniž by nás slyšela máma. Podívejte se. Vím, že jste otec Franciska a Ignácia. Je mi to líto. Nečekala jsem takový průběh událostí. Ani já ne. A proto s tím chci jednou provždy skončit. Skončit? Ano. Buď ty, nebo to řeknu já. Co řeknete? O čem to mluvíte? Není správné žít ve lži. Jestli to neuděláš, řeknu Ignáciovi, že je Fricholi to jeho. Promiň, že jdu tak brzy, ale dnes jsem se budila s tím, že jsem ti nepomohla. Přinesla jsem šek, abys mohla ne, platit... Ne, moc děkuju. Ale dluh už je vyřízený. Aha. Jestli máš chvilku, promluvíme si a já ti to vysvětlím. Zůstanu. Dobře. Posaď se, prosím. Díky. Ale co se stalo s tvou svatbou? Nic. Jenom jsem ji o pár dní odložil. Takže nemám u tebe naději. Ne. Ne, já se opravdu chystám vzít si Margaritu. Proč se usmíváš? Pořád jsi do mě zamilovaná. Roky sním o tom, že si přijdu pro synka a pro tebe. Snažila jsem se zapomenout, ale nemohla. Rosario, mám život zařízený. Mám dvě dcery. A jednu lásku. Vždy máš někoho dřív než mě. Promiň, to jsem neměla říkat. Víš, co se děje, když tě vidím? Vidíš minulost. Ne, to není ono. Já opravdu chtěl být s tebou. Jenže Corina byla těhotná a... To ti přece nevyčítám, Francisco. Ale teď už tu Corina není. Proč si posunul svatbu? Všichni jsme viděli, jak ti bratr líbá nevěstu. Jsem ti moc vděčný za peníze, které mi nabízíš. Můj dům je ti stále otevřený. A tvoje srdce? Můžeš mi dát druhou příležitost, Francisco? Pronajmu byt, abychom všichni tři mohli žít jako králové. Jak to vidíš? Máš tušení, kolik pronájem stojí? Na tom nezáleží. Dělám to jenom pro tebe a naše dítě. Nevěřím, že s tím člověkem budeš šťastná. Margarita miluje muže, který jí zneužil. Otce svého malého. Ale ty nejsi Margarita. Jí je ta láska vidět na očích. Ale to by ne. Timo? Co? Co vidíš v mých očích? Nechápu, o čem mluvíš. To je divná otázka. Je ti něco? Ne, nic mi není. Na něco jsem si vzpomněla. Ale nic mi není. Dobře. Margarito. Já mám halucinace. Ne, Ignacio. Jsem to já. Margarita. Žena, kterou si líbal, když si měla vzít tvého bratra. Amarte así es la más grande locura. Amarte así me ha enseñado lo que es. Víš, komu jsme ublížili? Ne, to nevím. Mám tě rád.
A teď mi na ničem nezáleží. Ale na něčem ano. Na tvé píše. Kritizuješ Franciska, ale jsi jako on. Proto si ho chceš vzít. On je jako já. Nehraj si se slovíčky. Líbal jsi mě. A teď co? Ty máš syna. Starej se o něj. Margaritu, nevím, jestli je můj. Udělá se zkouška DNA. A jestli je můj syn, tak dobře. Proč jsi přišla? Poprosit tě, abys na mě zapomněl. To nemůžu. Ty na mě taky nezapomeneš. Kvůli tobě se cítím ještě hůř. Proč jsem tě vůbec potkala? Dochází ti, že si neustále ubližujeme? A trpíme? Mrzí tě jeden z nás navždy přestane obtěžovat. Řekněte bratrovi hodinu a místo schůzky. Jste ochotný zabít vlastního bratra? To si hodláte takhle zatížit svědomí? Pokračujte. Řekněte všechno, na co myslíte. Vy i já víme, že váš bratr o zbraních neví nic. Není to žádný střelec. Ne, není to střelec. Ale já ano. Oznamte mu místo schůzky. Omluvte mě, pane. Jediný, kdo tomu může zabránit, je Margarita. Ale proč si nevezme otce Frijolita? Proč by si měla vzít otce svého syna, když má dva nápadníky? Je to pro Frijolita to nejlepší. Podívej se mi do očí. Říkáš mi čistou pravdu? Jenom pravdu? A nic než pravdu? Jo, a teď mě omluv, jestli si nepospíším, tak mi uteče. A proč jí nezatelefonuješ? Ušetříš si cestu. Volala jsem a mluvila s Evangelínou. Margarita není doma, ale vrátí se. Prosím tě, zadrž ten souboj. A co říká právě teď? No, říká mi, jaký dáreček bych měl koupit Dulce. A proč já neslyším, co ti říká? Ach, počkej. Teď se zeptej ty, Tuňo. Alfredo, máš mě rád? Ano, mám tě rád, Tuňo, ano, mám tě moc rád. Mluvil. Slyšel jsi, co řekl? Ne, co řekl? Ano, mám tě rád, Tuňo, ano, mám tě rád. Tak vidíš, že jsi ho dokázal slyšet, Tuňo. Ano. A co bys chtěl darovat Dulce? Ahoj. Můžu s tebou mluvit, Tuňo? Ne, protože chci být s Frijolitem. A nevadí ti, že budeš sám? Tak souboj mezi bratry? Co je to za pitomost? Tohle není žádná pitomost. David je svědkem. Mluvíš vážně? Prosím tě, Margarito. Ignacio a pan Francisco jdou střílet a jeden z nich kvůli tobě zemře. Proč se mě tak bojíš? Protože vy mě sebou chcete odvést a já tu nechci. Nemám být tvou mámou? Ne. Nikdy jsem mámu neměl a chci zůstat u Frijolita. Tady máš, Dulce, kluku. Řekni, co chceš, nemá na to celý den. Přinesl jsem ti dárek, Dulce. To mám dnes narozeniny. Ne, hloupá holko. Tak proč mi dáváš dárek?
Já chci, abychom byli znovu přátelé. A ty jsi taky můj kamarád. Co to je? Dárek pro mou kamarádku Dulce. Ukaž. Krysa! Krysa, Davide! Davide, krysa! Pojď ke mně. Začni počítat, Davide. 10 kroků, pánové. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.